Ahojte, já vás zdravím u Easy Oby. Tak, nebudu to dál okecávat. Jo. Já blbec. Tak jo, jedem dál. Ne, to bude na skupování, dobrý. Zelení. Oranžový, protože oranžový. Ne. Červený. Jo, aha, zelený. Ne zelený, žlutý, já jsem to byl. Žlutý. Zelený. Ne. Žlutý. Zelený. Modrý. Kurňa. Zelený. Ne! Žlutý. No prčic. Mě to nejde. Pust mě. Typko! Teď je pust. Žlutý. Zelený. Oranžový. No tak žlutý. Zelený. Modrý. Ano. Červený. Yes! Trepa. Dobrý, tak jdeme. Kamo, typka tam padá, prej, je to easy obě. Pustě! To je... Mně to nejde, typko, ty hraješ poprvý oby normálně. To prčic! Tu věc nejde, mě rozstiluje ta typka. Kamu, pust mě dopředu. Dobrý, konečně. Šup. Šup, kámo. Takhle si to dělá. Hop, hop, hop. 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 Dobrý, tady. A jedem. No, hraju easy obě, tak. Tady koukám na to, hraju to vůbec. Aha, to mizí. Mizí přímo před očima. Já jsem se sem dostal, dobrý. Úplně, Kurně! Na jaký jsem stage, kde to uvidím? Dobře. Ne, kurně!
itu murah. Usa bene, cioè. Cože jsem tu před chvilkou říkal? Co? What the f? What the f? Já jsem se zaseknul úplně debilně. Dobrý, hop. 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 Ty krása. Trik. Fialová. Teď to bude zelená, že jo? Tak ne, tak to bude žlutá. Ne! Fialová. Zelená, teď to bude žlutá, ukaž. Jo, když tak kdybyste slyšeli nějaký užvance, tak to je můj otec a mé sestry. Vydělal jsem stage, ty krásu už kvůli. Fuj, tohle. Jo, aha! Fuck off. Kurňa! Mě to vůbec nejde. Hej, to mizí. Sakra. Wow. Jede. Pff, co? Oh. What the fuck? To, aha, to jsem přeskočil. Ty kokos. Tak. Tohle. Ne, dobré. Hop, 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 hop. Hop, hop. Dobrý. Kurně. Hej, tohle. Ne! Já nemůžu ani hrát, jak mě rozptylujou tam ty dole. Řvet. Kurňa. Konečně, ty kráso. Tak, tohle je fakt really... Kurňa. Tohle je fakt really easy, oby. To je fakt easy, jak bylo v názvu. To... Co? Co mě to zabilo? Ono mě to zabíjí i v té bublině, aha. Ne, já jsem spadl. Dobře, pa, jde dál. Jde dál, dobrý, ještě je. Ne, kurňa! Opa, o lidi. Kurník. Kurník šopa. Hop.
Hopp. Dobrý. Spadl z nějakého kruhu. Kurňa, teď jsem spadl úplně bezdůvodně. Lidi. Ne, já jsem před cílem fakt spadl. Tak tadle, dobrý. O, jako... Aha. Já myslím, že se to bude točit se mnou. Okej. Okay. Fuj, ale jsou z toho pěkný, hop, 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 halucinace, ale. Tak, podle mě teď jsem v polovině zrovna, jako myslím v polovině obíčka, ne v polovině stavě. Sakr. Teď jsem se dotkl teda. Dobře, teď to bude vnitej. Teď to bude... Jelenej, půjdeme fejkovací. Teď to bude... Ty kokos, ty co to je? To mizí, sakra, já si nemůžu ani přehmátnout prstíkem. Tady schválně, další stage. Kde je start, já mám jiného lidi. Sakra. Hej, to je fakt easy obykávovat. No jako, párkrát spadneš, ale... Dobrý. Straně tady.
cotorla zarissimo cuscio, no? Prostě kámo. Já jsem se dostal na konec. Pardon. No. Tak, já bych se s vámi u tohohle konce chtěl rozloučit. Je to fakt easy obi. Zkuste si ho. Je fakt super. Tak, já se s vámi loučím a ahoj.